Další novou sanitku využívá od konce listopadu dopravní zdravotní služba nemocnice Litoměřice. Nový Volkswagen Transporter řady T6, který je letošním prvním přírůstkem dovozového parku nemocnice, nahradí jednu ze starších sanitek. Představení nového sanitního vozu představitelům rady města, a to včetně praktických ukázek, proběhlo ve středu 5. prosince před budovou Litoměřického městského úřadu. Jsou tam LED osvětlení, hlavní světlomety, vzadu je to vlastně vybavený anatomickýma sedačkama, který se dají sklopit, a modernizaci udělala firma Medirol ve sklopných opěrkách nohou na infarktovém křesle. Hlavní rozdíl je vlastně ve vybavení té sanitky, co se týká vzadu pro ty řidiče, což je vlastně stabilnější a nosnější lehátko i infarktové křeslo. Je vlastně lepší nosnost, lepší ovládání, jak jsem říkal, dá se to lehátko polohovat v těch 5 pozicích, což vlastně dřív před 8 lety v té sanitce bylo lehátko pouze, které mělo polohu nahoře anebo dole. Dodavatelem nového sanitního vozu značky Volkswagen je firma ProSan.cz, vítěz veřejné zakázky. Hodnota nového přírůstku do vozového parku Litoměřické nemocnice je 1 milion 137 tisíc korun. Částkou 1 milionu přispělo nemocnici město Litoměřice, zbytek uhradila nemocnice z vlastního rozpočtu. Město tímto způsobem podporuje nemocnici již řadu let. Podporuje nemocnici už dlouhou řadu let. Bylo to většinou v podobě toho peněžního daru ve výši 1 milionu korun. Nemocnice si sama rozhodovala, na co je využije, na zvýšení komfortu pro pacienty přímo v nemocnici nebo na doplnění a vybavení té flotily sanitek. A poslední roky právě je investováno hodně do vozového parku, takže dá se říct, že máme moderní flotilu sanitních vozů. Každý rok se podaří vylepšit některé detaily, které nejenom zvyšují komfort pro pacienty, ale samozřejmě usnadňují práci zdravotníkům. Toto je teda v podstatě ta nejnovější verze a dá se říct, že díky tomu má nemocnice velice kvalitní vybavení, co se týká sanitních vozů. V současné době zajišťuje dopravní zdravotní služba Litoměřické nemocnice dopravu pacientů 7 sanitními vozy, z nichž každý najezdí v průměru 40 000 km za rok.